Takže čau, po trošku delší pauze je tady další video a protože jsem chtěl něco jednoduchého, nic pracného, tak jsem se rozhodl, že natočím tuhle challenge. Trošku jsem pátral po internetu, jestli tuhle challenge už někdo točil. Jo, jenom samý děcka. Tuž lidi, já jsem Bart, já vítám vás u kakaový challenge. A tak jsem si prostě řekl, že to musím zkusit taky. Pravidla jsou naprosto jednoduchý. Plnou lžíci kaka prostě musíte polknout, což vlastně by nemělo jít. Jako vážně? No tak to prostě zkusíme. Vůbec nevím, co o tom mám čekat, kdyby náhodou se něco stalo, mám tady připravenou vodu. Kdybych se náhodou dusil. No, tak jdem na to. Lidi, to se vám prostě přilepí úplně všude, v krku, úplně všude. Po celý puse. Je to úplně stejné jak s tou skořicí. Teď je tady akorát prach. Neskoušejte to. Tak jo lidi, to je všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát odběr, like, koment můžete napsat a těšte se na další video. Čus.